prohodíme? Máte půjdu hlavně načítat nový v rádiu. A teď chvíľka dementování. S doktorem Dementem. Teprve 10 a už mám 2 hlavní nepřátele. Volbách. Přátelé, Bob je politickým vězněm. Naléhal na každého z vás, aby se pokusil všemi prostředky dostat Boba z vězení. Jo, slyšeli jste, starouše. Každý jeden granát. Ne, já myslel, že jen na mysli nenásilnou čistě politickou akci. Ježíš, vážně máš ten pocit? Je to fakt, není to úplně brnkačka natáčet ze stoje. Asi budu potřebovat editora. Tady mi bude všechny vidět editora. A editor. Každý natáčí.